Hezké odpoledne. U mikrofonu tentokrát vítám ředitele městské policie Pardubice Petra Kvaše. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, v Pardubicích se v poslední době začalo znovu trochu víc hovořit o lidech bez vlastní střechy nad hlavou, a to v souvislosti se zahájením demoličních prací v areálu takzvané Prokopky. Jak si vlastně Pardubice stojí v porovnání s podobně velkými městy, pokud jde o počty bezdomovců? Má o nich městská policie přehled? Tak já myslím, že máme poměrně velmi dobrý přehled o počtu bezdomovců a v porovnání s jinými městy asi trošku máme smůlu v tom, že Pardubice jsou dopravním uzlem a zejména ta přístupnost po železnici je velmi dobrá, takže těch bezdomovců máme o trošku více než jiná obdobně stejně velká města. Takže kolik asi? Třeba v tom areálu Prokopky se celou zimu drželo okolo 50 bezdomovců. Jak tedy víme, nebo dá se předpokládat, z té Prokopky se budou bezdomovci stahovat někam jinam. Máte představu, kam zamíří? Tak v současné době představu máme, protože už část se jich odstěhovalo a zamířili nám do dalších lokalit ve městě, tak jedním z takových lokalit je budova CESy v Polabinách, kam se nám část bezdomovců přestěhovala, už mě pan ředitel kontaktoval o pomoc. Podstatná část bezdomovců ale v Prokopce zůstala, protože vlastně demolici došlo pouze u dvou budov, které v loňském roce hořely a ty stejně nebyly bezdomovci obývány, takže větší část bezdomovců zůstala na místě. Město Pardubice už v loni před prázdninami přijalo vyhlášku, která se tohoto problému bezdomovců také poměrně týká. Jde o vyhlášku, která zakazuje konzumaci alkoholu na vybraných veřejných místech, hlavně na vlakovém nádraží. Neobáváte se trochu, že třeba zase zpátky na to vlakové nádraží ti bezdomovci zamíří? Jak se tam daří tuhle vyhlášku dodržovat? Tak samozřejmě bezdomovce máme na nádraží v průběhu dne, protože bezdomovci potřebují, no tento druh bezdomovců se potřebuje najít nějaký druh obživy, takže nádraží je z tohoto pohledu jejich velmi lukrativním lokalitou, kterou využívají k obtěžování občanů, žebrání a i ke konzumaci alkoholu, který je zde levný, nebo v okolí jsou obchodní domy, kde můžou nakoupit a tady je zde konzumují. Takže i ta blízkost Prokopky je výhodná, že tam vlastně tráví noci a přes den se nám potom stěhují do centra města na nádraží. Takže samozřejmě nádraží je pro nás velmi velkým problémem a i přesto, že tam jsme denně několikrát, snažíme se spolupracovat s Českými dráhami na to, aby oni podstatně více zvýšili ten dohled nad tou bezpečností cestujících a nad tou situací, jaká je na Pardubickém nádraží, tak ta situace se asi v nejbližší době nezmění, protože ten počet je skutečně dost velký. Dobře, děkuji vám za rozhovor. A s vámi se těším zase příště na viděnou.